Con like i nećete se sa Emi Hello Neighbor, pominjte se už tak dlho nebyla videa, bo ja sam ešte bol na svojom kanále. Čite na môj kanál, like, tam hodne sú také nový videa. Tak ja budu natačiť také na ten kanál. Budem začínať i sklenice. Tam kde už sme otevzeli tady, víte. To nevíte, jak otevřít ty dveře, jděte na můj kanál. Já vám tam ukážu. Tak. Jsme tady, máme otevřít tohletu. Ahoj. Dobrý, tebe ne. Máme vezmi tohletu. Milč? A nebudem to teraz zjímat. Milč? Nemůžeš milčet, ty. Smeči, no nebude. Tak. To je zavřeno. No ty. Já vím, jak pojí, to je hoň. To nikdo neviděl. Co to je? Tady je, a my máme jít tady. Po rychlému. Tak otevřít. Zavřít. Máme vezmi tohleto. Nebojte se, Maja, to je vezmi tohleto sekne jako já. Máme hlavnit. Tak, dívejte. Já už to zkusil. Ne. A Uka tak půjde? Ne. Já zkusím to znovu dát. To chce se dát rovně. No dobrý. Tak dobrý. Dívejte. Tak. I teďka mám líst celé stín jak tam. Ahoj. Nemůžu doskáknout. Nemůžu doskočit. Co? Nemůžu nějak doskočit. Ještě jedno. Co? Nemůžu počít nějak doskočit. Ještě potřebujeme stolec. Zkusíme tady stolec píst. No. Proč to nechci dát? Potřebuji něco jiného? A no tak taky půjde. Lagnulo. Lagnulo se. To taky jde. Zkuste tak dát jako já. A to půjde. Na to tu červenou. Jdeme pryč. Ty bičo, co jsem udělal se mu? Jsem někdy byl. A to už víte, jak udělat. Čau, čau. No co dále? Co tady je? Hello neighbor, já ještě jsem tady nebyl. Běžíme. Kde? Co tam je? Tady je zamky. Ne, kolik tady? Kde? No i co? No, já ještě tady jsem nebyl, druhým akt. To je už druhý akt, nemůžu být. To je ještě tvý... Druhý akt? Co je s nám? Co je s náma? Dobrý. Proč je tady zavřeno? Koukneme se. Co to bylo? Tak koukneme se. Ty kdo je? Ty kdo? On nám odeknu dveře. Nebude otevřený. Tak. Ahoj. Nebudím se tady, já půjdu pečus. Jak to? A to je otevření.
Letíme a... Vítám. Jsem McQueen. Tak, koukneme se, co tady je. To, co? To jdeme pryč. Tak. Musíme dát. Tak. No jsme na druhém akci. Ahoj. No druhým akci. Uděláme druhým videe. Mám tohle to je nějak vezmit. Ahoj. Běžíme. Jipej. O, tady něco je. Jak leze tam? Kde je? Nevím, kde je. To je dobrý. Běžíme po ksí. Opa! O, já jsem nesl bák. Pomoc! Já bojím z toho. Tady je nějaký. No... co mám dělat? Kde? Ahoj. Já jsem umřu. On mě dostane. On mě skoro dostane. Ne. Jdi pryč. Ne. Jdi pryč. Já tady budu. Já nebojím se, že... Jde. Ahoj. Budeme už končit, jsme pospod steli, všichni čáky, papa.